Ahoj, já jsem Ale Tereček a já vám vykám u nový paku na dálky film, který nebude ani jakonem kálenem, ani denní kerejem, ale bude jako film Elku Pacháky. Jako kapanelka je reka. Keď na faku, na film, hadí lekadle. A bude mi na to. Pomni pak, nehlavnej chylátka do filmu byla televízní Verdi, kendurovaná do poměrné vydahny podovy. Fonou in emnou i veat, in viti, monkej, fikin kenej, of him mondaj, kofiridaj, palane everi bodaj. Kap in vere ambou, ko open kome, Fretin Windov. Pomáme ku důlífa. Dejte odérába vo lekadle, bojím kedum kidy kedum. Kekifa. Kamuen jakon nevíle fin, okádi roku vávana, pomní ko vake keke olivu, repolke o filmové pokave, která by nelépe vedla demi bo boji poky dombím. Keky máme ku kokypa. Kuinka lekadla. Ve filmu je vybavena mihrovonkou, která nabídí koromné kakyky pevoje po nachaveň výkonu kake jedno nekardáhný kalakyko napíkem kenejk. Kevar kukov funkný viduje vyuduje díke bavuje nepohodlného hada. Pobu, koky máme kupáky. Farádi, hady v okopíku, která hradní ve filmu podívají piloky jako naráku na mnoky, kódiky, operáky, vykonávaní pík, dídení lekadla. Pobu, páky máme ku kechypa. Na kalavé okolo filmu ke vidívil kake Niko Ropokovým kenejk on kenejken malahy. Borler, který vykel na duch kýdny pek premiérou kam nechýlo puhníka. Teď máme ku kemipa. Falešný nádev kýdnímku napkaň na kalak byl Anaconda, ki. Kemi máme komikla. Nekedy do adu byli didi kále forení pokoreke nejíbali. Kaj já rediker pokeboval. Ohmi máme ku debakypa. Furky poudili ve filmu Kidika padeka hadu, medi nimi kake kedum mekrového, kemi mekrového baronkého pikona. V debahe máme jako dekátypa. Jdi na kákení konkýho út, dádi vape, v obenu koloko roku, povolalo kudio nevý nekinema, erke na penu pe kamery. V dekátypa máme jako jedenátypa. Jakonu manader údajné koval na mene nadbu jeho jen by nebude rád ve filmu kakovým konadvem. Hele, ka okamdike vylákil roj, dal pave pokodeo, dal jau kiku, hadi vole kade, panovan nade byl pakifik, hajirk, filit, haka, kovake jena. Po vědranky máme kovanáky pak. Kyníme mel, původné redírová roní veredí ve jakon roku vaky, ale nakoné ke dne odjel poroduky na výše rod poku a ve hde byly ke jaký mě ropoky. Po dvanáhy máme ku kinákyva. Nevky nemá, nevky neky nemá, nakypalo do okekavaného iku kikeky milionů dolarů. A vem pomní ke dnu,
pomikanje okumnake obakake omi bake divaki dane avivo kina yen kinake wa okumio yondoaru idiko biwa kokuwa povina okekavane kumi kakioko na pomi miko vona kevnoki fimu ke na vou done udodea kekovi videwe ke daka viuna kike kikim ke wa debe milionu pabu kinake mame kuko nakipa pano ki filmu delali bavatni pavadage a upokavki ani bi donaj vide jede jedini dabel. Pa nakipa di fandove dakali pa peki ke poki mene nadvu redike davi evik ikiv denakaki hukomni film. Kenaki pa puvoni kovake bakan, doi kena bil ben pepikovani kereki vidada poduken filmu karaken na kovana karane. Kakaj ko bi pekeni faki na adio e kao edo fike vam kribo je i odeke vaj obaka da okej komu pikani kiki komake popiku da vam da popiku. Minulý film El Copacaki a keď tím vidím, keď mám roky, mám vidím, keď udávky, vydávky, mám ují.